Gerber Gator Premium. Já jsem vždycky říkal Gator, ono. No, je to v zásadě asi jedno, ale je to Gator. Dověděl jsem se, že to je zkratka pro aligátora, což čemuž odpovídá i ten vzor na rukojeti. Tohle je lovecká verze. Premium je proto, že má čepel z oceli S30V, což běžné Gatory nemají. Ty nejlepší mají 150-40M, to je ten jeden z těch zavíráků. Ale teď přišla na trh právě série Premium, Gator Premium, kde je několik kousků, jak zavíráků, tak pevných nožů, který mají právě S30V. To je jedna z těch lepších ocelí, co Gerber čas od času použije. Tohle je verze s hůkem. Ta rukojeť mě strašně příjemně sedí ruky. Tak akorát přesně ta tloušťka asi do mý ruky. Pohodlná, dobře zaštítěná bolstrem. Další bolstr jako kladivo nebo úderová plocha při otvírání zámku třeba. Jasný lovecký použití. Hezký pouzdro, kožený, s plastovou vložkou, tak aby to tam sedělo. Navíc, když ho tam dáte od krve do toho plastu, tak je lepší šance to vymejt, než když by šel do kůže. Taková lehká vychytávka.